A pojďme ještě dodělat naše menu, naši navigaci. To znamená, já bych chtěl, když máme na stránce navigace a pojedeme dolů, tak aby ta navigace jela společně s námi, takže pojďme na to, jak to uděláme. Musíme tu navigaci nejdřív najít v kódu, takže když se podíváte, tak navigace je tohleto nav, je to celé tohleto. A já tohleto nav dám position fixed. Jakmile to dáte position fixed, tak vidíte, že začíná se to skutečně jako jezdit společně s námi, to je OK. Dobrý, je to tady zafixovaný vůči oknu, to znamená ne vůči nějakému prvku, ale vůči oknu. Vždycky je dobrý na to position fix hned dát, kam to chcete umístit, takže my dáme top 0, protože chceme, aby to jelo od zora. Další věcí je, u position fix, jestli pamatujete z klasického CSS, jak se vždycky stane to, že ono se to přizpůsobí obsahu, který je uvnitř toho elementu, to znamená, teď je to takhle veliké, když to roztáhnete, tak je to takhle veliký, protože nepotřebuje další místo. No a proto se velice často dělá to, že tomu zase dáte zpátky width 100%, a nebo ještě tady existuje width full. To znamená, vem si full, vem si plnej ten prohlížeč zleva doprava. Dobrý, takže tohleto se nám takhle líbí, to je fajn. Když se podíváte, pojede to společně s náma. Dobrý, teď konce je tahleta mezera. Tahle mezera nám tam vzniká proto, že tahleta sekce, ona bude mít, zase kdybychom si to zkusili takhle vyhledat, tak celá ta sekce, to je tam ten header, tak tady máme tento nav, který jsme dali to position fix, a tadyhle ta sekce pod tím, vidíte, že má obrovský margin, a že nám tady vlastně do toho zasahuje, to znamená tohle celý je margin, tohle to MT32. To znamená to MT, margin top 32, u té další sekce musíme odstranit, nebo si s ním nějak pohrát, takže když to odstraníte, MT32, jsem pod tou navigací, ano, tady u toho, to znamená u toho Philosopher's Stone, takže to MT32, když odstraníte, tak jako dobrý, už to vypadá líp, ale je tam zase nevýhoda v tom, že ten text tam teď zajel pod to. To znamená, pojďte tomu zase ten text to hodit trošku níž, takže vidíme, že nemůžeme tadyhle použít margin, no tak použijeme ten druhý, takže padding top třeba těch 32, jo, a myslím si, že dobrý. Super. Takže přidali jsme padding top 32. OK. Možná, no, možná by se mohli přidat trošku víc, že jo, než 32. Tak, jaký máme ještě číslo? 36, 40. Já dám takhle 40. Dobrý, já myslím, že fajn. A teď ještě musíme vyřešit jednu věc, a to je to, že když to takhle jede, tak je to v pohodě, jo? Ale všijete si tady, co se děje. Ono to zajíždí za to. To znamená, že tyhle ty jsou jako přední vrstva. A tohle to je zatím. Jestli si vzpomínáte, tak existuje takzvaný Z-index. Z-index znamená to, že v tuhle chvíli všechno má Z-index 0. A když ty dvě vrstvy se překryjou, tak ten Z-index určuje, co je před a co je za. Z-index jenom vítězí to, co má Z-index větší číslo. Je úplně jedno jaký. To znamená, že tadyhle, když se podíváte, tak my máme navigaci a já tady tomu dám, a to napíšu hned sem, takže Z a dáme tomu, v podstatě ono stačí jakýkoliv číslo. Jo, takže když máte třeba 50, tak hned vidíte, jo, že to přebije úplně všechno. Jakmile se ty vrstvy střetnou a jsou na sobě, tak to, co má větší Z-index, tak vyhraje. My jsme se tomu dali Z-index 50. To znamená, že tady máte evidentně na výběr nějaký Z-indexy, takže zase, kdybychom asi chtěli vlastní hodnotu, oddali třeba 1000, jo, tak pořád nám to funguje. Prostě jde jenom o to, že, to, že všechno ostatní má nulu, takže tady, kdybyste tady Z-index 1, tak pořád by to mělo fungovat, protože ostatní mají nulu. OK? Jde jenom o to prostě dát větší číslo. Většinou se to dává po stovkách, nebo někdo to dává po tisícovkách. Je to různý, ale já tady nechám těch Z-index, kolik tam bylo, 50. Ale nechte si cokoliv, co chcete. Dobrý, super, takže já myslím, že máme stránky hotové, fajn. Myslím, že to vypadá dobře. OK, takže super, takže máme i hotovou hlavičku.